Tak jo, my vás zdravíme u dalšího unboxingu a dneska se společně podíváme na tyhle kulaté chytré hodinky Xiaomi Amazfit GT R2, které již máme dostupné na našem webu xm.cz. V samotném balení jsme našli nabíjecí kolébku, kterou později k nabíjení hodinek využijeme, a samozřejmě jsme v balení našli i samotné chytré hodinky s již nainstalovaným řemínkem. Displej tady máme AMOLED o velikosti 1,39 palců a rozlišením 453 na 454 pixelů. Na displeji najdeme ochranné 3D sklo, které je potažené speciálním uhlíkovým povlakem, takže by hodinky měly být méně náchylnější na škrábance v displeji. Prostředí chytrých hodinek tak je hezky přehledné, swipenutím dolů se dostaneme do nějakého dodatečného nastavení, kde máme režim nerušit, kde máme například i úpravu jasu. Swipenutím nahoru tak se dostaneme do notifikací, které nám například přijdou z telefonu. Swipenutím doprava se dostaneme do různých widgetů, které si poté můžeme klidně i nastavit v aplikaci. A swipenutím doleva tak se dostaneme do správce zdraví, tedy aplikace Pi. Na pravé straně najdeme dvě tlačítka, to horní nás dostane do menu, kde si můžeme procházet jednotlivé aplikace, jako je ovládání muziky, jako je kalendář, jako je budík, a můžeme si zde právě nastavit i widgety, které jsme si před chvílí zmiňovali. Případně se můžeme zde dostat i do pokročilého nastavení. Dolní tlačítko je poté programovatelné, ale defaultně nás dostane do spuštění aktivit, s tím, že aktivit tady máme aktuálně přibližně 12, jsou tady takové ty základní, ale je přislíbeno rozšíření až na přibližně 90 sportovních aktivit. Na dolní straně hodinek najdeme kromě klasických senzorů pro měření tepu také senzory pro měření okysličení krve, které si můžeme spustit přímo z chytrých hodinek. S telefonem hodinky spárujete pomocí aplikace ZEP, která vám dá nějaké další údaje o vašem cvičení, dá vám další dodatečné nastavení, a samozřejmě tuhle aplikaci tak využijete k napárování notifikací, aby vám chodily přímo do chytrých hodinek. Z dalších vlastností bychom zde ani neměli opomenout přítomnost lokalizačních systémů GPS a GLONASS, které budete využívat k přesnějšímu měření vašich aktivit. Dále zde máme i 4 GB vnitřní úložiště, které budete využívat k natažení písniček právě do chytrých hodinek. Dále zde máme voděodolnost až do 5 atmosfér, takže s hodinkama si můžete zaplavat, případně se lehce potápět. Baterii zde máme o kapacitě 471 mAh, která nám dá přibližně 2 týdny výdrže, a hodinky také disponují Always On Display, který si můžete kompletně přizpůsobit v nastavení. Tohle tedy bylo krátké představení chytrých hodinek Xiaomi Amazfit GT R2 a na podrobnější recenzi tak se můžete výhledově těšit na našem blogu xm.cz/blog.